Každý čtvrtek mluvíme na zajímavá témata, které vyplývají z praxe, které Ála jakožto zakladatelka Melody English a jakožto lektorka nejrůznějších kurzů pro děti angličtiny zažívá ve své praxi. Dneska tam máme nudu. Nudíte se? Jestli si někdo z vás ještě pamatujete, já si pamatuju, že dříve vždycky jsme říkali, nudíš se, kup si medvídka mývala. Je pravda, že znám jednu rodinu, která medvídka mývala má a mohu potvrdit, že když máte medvídka mývala, tak se opravdu nenudíte. No, já jsem mluvila o tom, že nudit se je v pořádku a že my vlastně se snažíme pořád ty děti od nudy odvracet a pořád je vlastně něčím zaměstnávat a zabavovat, protože si myslíme, jako v té písničce, není nutno, aby bylo stále veselo, tak tam je zažít nudu vadí. A já myslím, že si to ty autoři už teďka jako uvědomují taky, že prostě tam mohlo být něco jiného, než zrovna zažít nudu. Můžeme tam dát, protože vlastně všechny ty různé emoce, co my v životě prožíváme, je potřeba si je prožít a je potřeba je poznat. A i těm dětem dopřát, aby si poznali tu emoci. Nuda je vlastně taky emoce, to nějaký stav, nějaký pocit, nějaký stav bytí, který já si můžu ošahat, anebo ne, když mě od toho budou odvádět technologie, ty digitální dudlíky, že jo, nebo pořád někdo nějaký tady instruktor, který mi bude vymýšlet tady nějaký hry a tak dále. Samozřejmě, když objednám dětem tábor, tak se očekává, že ty děti tam budou mít nějaký program a že se někdo těm dětem bude věnovat a ten program bude tvořit, aby se děti neplácaly celou dobu jen tak, ale je potřeba opravdu jim dát, a to každý den, nějaký prostor pro to, aby ty děti měly svoji vlastní invenci, kreativitu a tam mnohdy nevyvěrá jindy, než z toho pocitu té nuly, toho prázdna, toho, že tam prostě fakt nic není. Nuda znamená, že není nic. Jo? A to nic, ta nula je prostě super. To je to, ten stav toho bytí, ta prázdnota vlastně. Jo? To je ohromně potřeba. Bez prázdnoty nemůže nic vzniknout. Vlastně všechno vzniká z té prázdnoty. Takže to, aby něco mohlo vytrysnout, ta nuda je potřeba. Tohle, co my teďka tady zažíváme, je, že maminka potřebuje pracovat a děťátko potřebuje pozornost. To je trošku něco jiného. No, to není ten případ, kdy si říkáme, ano, teďka ta nuda je v pořádku, protože my vlastně v tu chvíli nejsme pro to dítě ve chvíli, kdy ono z nějakého důvodu nás tady potřebuje a ještě není tak velký na to, aby pochopilo, jasně, teď tady 10 minut budu v klidu a mamka po 10 minutách přijde. Jo, tam je zase potřeba nějaký vývoj toho, nějaký to poznání, nějaký dozrání k tomu, abych pochopila, když je tomu dítěti prostě 15, tak to neřeší. Některý dítě to neřeší v 5, některý dítě to v 5 prostě řeší, protože tu maminku prostě potřebuje. Jo? V tu danou chvíli teď hned. Takže maminka dá najevo lásku, což právě teďka dělá, což je super. Ve chvíli, kdy té lásky bude dost a synáček bude mít pocit, že je saturovaný, že je naplněný, tak v tu chvíli maminku nebude potřebovat, ale pokud té lásky dost není, protože maminka prostě v tuhle chvíli pracuje a něco je pro ní důležitějšího, než je syn, tak prostě, jo, je to stejné jako s těma hranicema. To dítě je tady o toho, že pořád to pokouší, pořád to jako zkouší. A jak to teda je? A je to takhle? A jsem dostatečně milovaný? A dá přednost tam tomu? Nebo dá přednost mně? Nebo jak to teda bude, jo? A tak to je takový vachrlatý. Není to ten případ té naší nudy, o který tady mluvíme. Je to případ toho, že prostě dítě potřebuje tu lásku bezpodmínečnou a potřebuje tu pozornost a přijetí a potřebuje tu maminku prostě celou. No. Takže když maminka se dá celá, tak to bude možné. Když se maminka nedá celá, tak to třeba vůbec nepůjde. Ale vzhledem k tomu, že my teďka fakt musíme, protože zase moje rodina čeká a my opravdu musíme v těch 12, tak to třeba zkrátíme. A já myslím, že to podstatný bylo řečený. To, že nuda není nepřítel. Nepřítel je ve chvíli, kdy třeba vidíte, že to dítě se tak nudí, že už začíná ničit věci, jo? Že ta jeho zábava je, že do něčeho kope, bouchá, protože to taky je. Jo? Že se třeba potřebuje vybít agresivitu nebo tak dále. Takže v tu chvíli můžeme nějakým způsobem do toho vstoupit a vlastně uvědomit to dítě o tom, co se teď odehrává, co se teď jako děje. Jo? Je dobrý přivést to dítě k tomu vědomí v tu chvíli, hele,
uvědomuješ si, co děláš, že teďka to tvoje tělo se nějak hejbe a ty to asi úplně nemáš pod kontrolou, jo? To, že tady prostě kopeš do plotu třeba, protože nevíš, co jiného dělat, jo? Tak v tu chvíli je dobrý samozřejmě vstoupit, ale ne říkat, pojď dělat něco jiného a odtahovat to dítě od toho, jo, tím, že mu nabídnu nějakou jinou vějičku. Pokud někdy se to stane, protože nám možnost není, protože třeba potřebuju opravdu pracovat, tak potřebuju tomu dítěti tu pozornost na něco nalepit. No tak dobře, tak konám tak, jak je v danou chvíli potřeba. Ale to, o čem mluvím, je vlastně celkový pohled na nudu jako takovou. Jestli to je strašák nebo není. Ono je to pro nás nepříjemné, když vidíme, jak ty děti se nudějí, že jo. My přiznejme si to, že největší problém je to náš. Když si vzpomeneme na to, jaké to bylo, když nuda byla. Teď si myslím, že nuda pro nás třeba znamená, že děláme něco, co se nám nechce. Že jsme jako nuceni do něčeho, do čeho se nám nechce. Ale to je vlastně zase znásilňování sebe sama. Jo. Takže zase dávejme tomu správná jména. Když se znásilňuju do něčeho, co se mi nechce dělat, nebaví mě to, mám takový pocit podobnej nudě, protože už zase tohle to je, ježišmarja, to furt stejný dokola, že jo? Ale je to nátlak na sebe sama. No? Nuda v tom dětském případě je skutečně ten pocit prázdnoty, kdy není nic. Ví to vzduchoprázdno, aktivitoprázdno, když to tak vezmeme. A to je super věc. Protože to je vlastně jako ten vesmír temnej a z toho vesmíru vystupují ty hvězdy. Jo. Ale kdyby ten prostor nebyl, tak jako, jak to bude? By byla jedna hvězda vedle druhý, no tak je vlastně jedna velká hvězda, že jo? Není tam žádnej, nemůžou se jako různě objevovat různé hvězdy, že jo? Jako, neumíme si to představit. Ten prostor pro to, aby něco vzniklo, je prostě potřeba. Ali? A z této prázdnoty, promiň, jenom, že umělci tvoří z této prázdnoty a vědci a tak, ze kterých, že ve chvíli, kdy je nic, tak z toho vzniká vlastně ta idea, která má možnost do toho nic přijít. Tak. Ta kreativita, že otevřeš prostor kreativitě, jestli tomu rozumím ještě svým způsobem. A napojení na to, aby mohlo přijít něco jako mimo tu mysl. Protože v tu chvíli, kdy ty vypneš to neustálí se soustředí na jednu věc, na jednu aktivitu, na něco, co někam vede, to je vlastně pořád řízený tou myslí. A ve chvíli, kdy se to jako vypne, teď ono je to třeba nepříjemný, protože té mysli se to nelíbí, takovýhle věci, kdy vlastně nemá co dělat, nemá se čím zabývat. Jo. Ale je skvělý, že to dítě si to pozná. Ono, to dítě taky musí poznat, jaký je stav bez mysli, kdy ta mysl není pořád aktivní a není pořád jako vedená někam cíleně. Jo. A zjistit, že je to v pořádku, že no a co, no tak se nudíš, že to má být. Teď jako v pohodě. No aha, ono to není divný, ono to není... Jsou věci, které ve chvíli, kdy nám někdo jako vlastně to schválí, že to není divný, že to v pořádku, tak si hrozně jako ulevíme, oddychneme a vlastně to přesměruje ten pohled na svět, že vlastně může fungovat i jinak. Ali, a já ještě teda neště propustím za rodinou, protože hlad, a vím, že tam máš i chlapy, tak to je to nejhorší, co může být. Tak prosím tě, konkrétní situace. Jo, jsme doma a třeba jsme si dohráli, něco jsme spolu dělali, dohráli jsme si a teď se teda dohodneme, fajn, tak já teď tady jdu teda něco dělat. Zajímavý je, že dokud nesedím u počítače nebo u telefonu, na kterým pracuju, tak si mě moc nevšimne, ale ve chvíli, kdy teda dosednu... To je ten závodák oranžový. Ano, teď ještě není ten čas, kdy budeme povídat. Jo. Tak jakmile vidí, že tam je ta práce, tak v tu chvíli najednou radar je v jiné místnosti, je tam a řekne, mami, já se nudím. A já v tu chvíli jsem zkoušela takový to, no to nevadí, tak něco vymysli. Ale jak mám teda jako líp zareagovat, nebo jak na tady tu situaci, protože vím, že předtím něco bylo, kde jsme to vymýšleli spolu, nebo si mě odvedl, pojď si jezdit s autíčkama. Já jsem teda šla, protože jsem zjistila, že když jako jdu, tak pak je klid, můžu kdykoliv najednou odejít, už je to v pohodě, protože jak ty říkáš, už jsme zasaturovali, naplnili a je klid. Ale jak teda, když jsme teda naplnili, domluvili a stejně přijde třeba 10krát, že je nuda, tak já radši vstanu a řeknu, tak pojďme něco dělat. Nevydržím. Tak jak tady v té situaci, třeba co by si radila, nebo jak to vnímáš ty jako z tvé pozice, jestli tam, jak třeba tady. A tím bychom to mohli dneska zavřít. Jo, mohli.
Akorát tě asi nepotěším, protože na tohle se poradit nic nedá, protože to je každá situace jiná. Jo, v tu danou chvíli je to po každý tak, jak zrovna to jako cítíš, vnímáš, přijde na tohle je to řešení, když člověk je jako propojený sám se sebou a vnímá sám sebe, jak on to v danou chvíli má. Takže pokud ty v danou chvíli potřebuješ skutečně pracovat, jako je blbý s malým dítětem mít to, že fakt jako musíš pracovat. Pokud to máš, takže jo, je tam skutečně dobrý mít v záloze někoho, kdo tam tohleto, pokud to opravdu musí být, tak někdo, kdo zabezpečí tu aktivní momentální potřebu té pozornosti, protože to malé dítě na to ještě není připravený, aby tohle chápalo. Jo. A jak postupně roste, tak začíná chápat a respekt k tomu druhému, že ten druhý potřebuje pracovat, že potřebuje nějakou i jako svoji pozornost věnovat něčemu jinému, než je to dítě, tak to postupně jakoby přichází. Jo? To dítě se na to postupně zvyká ve chvíli, kdy je saturované, tak vlastně přestává mít tu potřebu. Jenže tam skutečně to malé dítě prochází tím sobectvím. Jo? A tím, že, nebo sobectvím, tím egocentrismem, prostě já tady jsem a potřebuju ten, jo, jako ta malá opička, která prostě na té mámě furt visí. Ona ta máma nemusí jako bejt pozornosti pořád u ní. Ona si může louskat tamhle bořechy nebo banány nebo tak, jo. Ale pořád to dítě u sebe má, to dítě má furt jakoby to její teplotu, to její tělo, řekněme. A ta máma vlastně furt ví, jestli to dítě se drží nebo odpadlo. Takže to napojení tam je. To není tak, že máma myšlenkama je jinde a to dítě tam jakoby pro ní v tu chvíli není, když louská bořechy. O něm jako tam to spojení je. Tam je taková nitka. Tohle je třeba super, když jestli někdo dělal různý energetický masáže, jako třeba terapeut, tak ze začátku se říká, že když třeba děláš nějakou tu masáž, že pořád máš mít ruku na tom klientovi. I ve chvíli, kdy jako odcházíš, bereš si nějaký třeba olíček nebo něco, tak pořád být jako v kontaktu a mít tam tu ruku, aby ten klient věděl, jestli neodešel. Protože on když tak jako pospává a to ve chvíli, kdy dáš pryč, tak on se probere. A najednou z toho limbu jako už to vlastně je probraný. Ale jak pokračuješ dál a děláš to trošku víc a už se naučíš třeba s tou energií trochu víc pracovat, tak klidně můžeš mít ruce pryč a ten klient má pořád pocit, že ta ruka tam je a že pořád je v té péči, protože ty ho máš jakoby v tom energetickém poli obalenýho, když se to tak vezme. Jo, máš ho, pořád na něj jsi vlastně napojena. To znamená, tohle, když máš s tím dítětem, tak ono se furt cítí jako saturovaný a naplněný, i když se hraje od tebe 20 metrů i v jiné místnosti, ale tak nějak jakoby má pocit v tom energetickém poli. Ve chvíli, kdy, a to znamená, když ty myješ nádobí nebo děláš ty aktivní věci, o kterých jsi mluvila, tak ono furt má tenhle pocit bezpečí. Ovšem, ve chvíli, kdy vezmeš telefon, tak se přesně jdeš na jinou osobu, zprávu píšeš někomu a ta tvoje myšlenka je v tu chvíli jinde a ty přerusíš řekněme, tuhle šňůru nebo tenhle ten obal, jako kdyby si usekla ten nějaký energetický proud, který mezi váma teče, protože ty ho najednou věnuješ někomu jinému. A proto on ti přijde. Máš naprostou pravdu, je to zvědomění té situace a rozumím tomu. A je pravda, že rok od roku, čím je starší, tím lépe se to dá vysvětlit. A já si musím zase opět dát trochu víc ještě práce v tuhletu chvíli předtím, než teda začnu pracovat, abych vysvětlila důvody, proč teda to tak je a proč není někde jinde, protože vím, že chce být se mnou. Dopřeju mu to, ale je chvilka, kdy fakt potřebuju dopřát zase já a je pravda, že jsou fakt situace, kdy to absolutně krásně zvládnem a pak někdy, kdy očekávám, že je to stejný, tak ne, ale je to o tom věku a jenom když to člověk si... Je pravda, že jak to takhle řekneš, tak se mi ulevilo a udělalo se mi líp, udělalo se mi jako v klidu a teď tady sedíme v klídečku a je pohodička prostě, no. A najednou já jsem se dostala do klidu. Takže maminky, jestli jste slyšeli některé, tak i když třeba nemáte to hlídání, není to tak jednoduché mít někoho, kdo se o ně může postarat i přesto, že třeba chtějí opravdu být naprosto s námi, tak je to o vyspění, o mozku jejich a o tom, jak s nima mluvíme. Někdy lepší, někdy horší a jak říkala Ála, prostě není všechno jenom prostě bílé nebo jenom černé a musí to být vyvážené. Takže hlavně v lásce. Opravdu odpovědná láska. Dozvíš se to všude. Vím, že to může znít jako klišé, ale opravdu ve všem, kam se
nakonec stejně vždycky dostanu, tak nakonec to končí tím, odpověď je láska. A ano. A ještě tady k tomu dodám, láska v první řadě k sobě a to, že když to prostě nefunguje, tady tyhle ty rady, co my si tady říkáme, když mu dáš dostatečně pozornosti, on ti pak dá pokoj a nechá tě pracovat. No jo, většinou třeba jo, ale potom někdy ne. Takže i když ne, tak to neznamená, že jsme nějak zklamali, že nám to nefunguje, že to neumíme, že jsme nedali dostatečně a bla, bla, bla. Je to tak prostě tak, že zrovna dneska to prostě nefunguje, protože to prostě nefunguje. Protože to zrovna není takhle nastavený. Protože hold to jako vesmír chtěl jinak. Protože vůbec nic. Jo, že ono žádný protože být vůbec nemusí. Jo, prostě to tak je a basta, přijmout tu situaci. A to je jedna věc. A ještě, jak jsi říkala, vlastně s tím věkem se mi tam vynořilo, ono, ty děti fakt jsou hodně napojený. Ta pupeční šňůra není jenom prostě fyzická, že ji ustřižnem a tak, ale je skutečně energetická. A to dítě je hodně napojený na tu matku. My se rodíme vlastně nevyvinutý. To zvíře, třeba antilopa vyprdne svoje dítě, nebo žirafa, z jaký vejšky to mimino spadne, že jo? A za chviličku chodí po svej. My ne, my opravdu to dítě se vyvine vyleze z toho břicha vlastně ještě nedovyvinutý. A ono potřebuje jako nás víc. Ono to má údajně jako z toho důvodu, protože jsme vylezli dřív, tak se dřív vlastně učíme ty věci a díky tomu ta mysl se může rozvíjet, jak se rozvíjí a tak dále. A to je celkem jedno. Podstata je taková, že to dítě opravdu je jako hodně málo vyvinutý, je naprosto nesamostatný, nemůže existovat bez matky a mnohem díl než jiný ostatní tvorové. A ta fáze, jak jsem mluvila o nějakém tom egocentrizmu nebo tak, je prostě to propojení s matkou, že jako opravdu to jako nedokáže samo a je tam obrovský strach vlastně o přežití, protože bez toho zabezpečení toho dospělého, který se o ní postará, tak bez toho jako nepřežije. Že se to pojí s tím. A ta láska pro něj znamená přežití. Takže ve chvíli, kdy maminka se odsekne a věnuje se někomu jinému, tak tu chvíli je to pro něj neláska a strach o přežití. Proto se potřebuje ujistit, že fakt jako mami jsem tady, víš o mě, jo? Tu potřební energetickou šňůru, abych jako věděl, je všechno v pořádku.